Ja vás srdečne vítam u ďalšieho z našich biblických videí. Dnes sa podívame na první časť knihy Zjevenia apoštola Jana, neboli Apokalypsu. Zvláště v dobe na konci liturgického roku môžeme niekdy zústať prekvapení čtením z tejto knihy. V žiadnom prípade sa ale nejedná o nejaký tajný, zakodovaný text, ktorý predpovídá budúcnosť. Jak již samotné jméno napovídá, jedná se o apokalyptickou literaturu. To je to jistý literární styl nebo vidění světa. Biblická apokalyptika se snaží ukázat a vysvětlit realitu. Konkrétní dění ve světě, viděné z boží perspektivy. Přičem se užívá symbolického jazyku. Uveďme si příklad. V 5. kapitole, 5. verš Apokalypsy se říká, že Kristus je lev z kmene Juda. No a shodou okolností tento symbolický výraz je vysvětlen taky v Apokalypse 5.12, kde se říká, že Kristus má všechnu moc a bohatství, slávu a moudrost. Nebo když se mluví o beránku, který má 7 rohů. Roh je v blízkovýchodní kultuře symbol pro sílu nebo moc. A 7 zase pro úplnost. Tudíž 7 rohů značí plnost moci neboli všemocnost. Nebo taky další obraz, 7 očí. Tento obraz značí vševedoucnost. Všimneme si ale, že jednou se mluví o lvu a pak o beránku. Snahou je právě ukázat, že Kristova smrt na kříži nebyl akt pasivní submise, něco, co se jenom tak přihodilo, ale že se jedná o dobrovolný akt Ježíše, mocného mesiáše, který se rozhodl jako beránek dát svůj život za hříchy světa. Bohužel další symboly v Apokalypse jsou mnohem zložitější a mnohokrát bez explicitního vysvětlení. Symbolismus vysvětluje tedy dění ve světě odvolávající na smysl, který jde dál. Dál než to, co je bezprostředně k vidění. Rozumět biblické apokalyptické literatuře tudíž znamená především rozumět biblickým symbolům. Když se podíváme na nejznámějšího zástupce apokalyptické literatury ve Starém zákoně, to je z knihu Daniel, narazíme na poetický obrazný jazyk plný symboliky. No a někdy Daniel tuto symboliku explicitně vysvětlí a jindy se spoléhá na čitatele, že ten Starý zákon jednoduše zná. Jako malý příklad si můžeme uvést jeho velice známou 7. kapitolu, kde vystupují 4 zvířata. A teprve ve verších 15 až 28 této 7. kapitoly Daniel vysvětlí, že se vlastně jedná o symbol 4 historických hříší, které nějakým způsobem zotročili Izrael. No a není žádnou náhodou, že uvádíme Daniela jako příklad apokalyptiky. Jeho kniha totiž slouží jako vzor a model také pro Janovo zjevení, Janovu apokalyptiku. Celý tento žánr byl v Biblii žánrem utlačovaného lidu. Když se tedy podíváme na knihu Zjevení Jana, narazíme na symboliku mnohem komplexnější a bohatší, než ta, co byla u Daniela. Navíc ale Jan označuje své dílo jako prorocké. Staví se tím do jedné linie s proroky Starého zákona a zároveň naznačuje, že právě chápání těchto proroctví je nutné k pochopení tohoto díla. Nicméně pozor na chápání slova proroctví. Jak proroci Starého zákona, tak Jan nechápou slovo proroctví tak, jako jsme často zvykli my v moderní době. My to chápeme ve smyslu nějaké předpovědi budoucnosti. Proroci Starého zákona byli mnohem víc než nějaký předpovídači budoucnosti. Oni totiž celou tu svoji činnost zaměřovali na správnou interpretaci reality. No a když se řekne správná, znamená to v souladu s Božím záměrem tak, jak bylo popsáno v Pentateuchu. Jistě si vzpomeneme na Ježíšové výtky farizeům v Novém zákoně, že překroutili zákon a upřednostnili lidské zvyky. Když tedy Jan v Apokalypse mluví o prorocích a proroctvích, nejedná se o předpovědi budoucnosti, ale o interpretaci reálné situace. A teď pozor. Jasně, že se jedná o interpretaci nějaké konkrétní historické události, nicméně, a v tom právě spočívá ten prorocký žánr, ta prorocká interpretace má v jádru univerzální platnost. To je, nejedná se jenom o popis platný v daném historickém okamžiku, ale je to takový pokus odhalit něco,
co je typicky lidské a tudíž platné i v jiných epochách. Má nějakou univerzální platnost. No a ještě předtím, než se pustíme do systematické analýzy, zkusme si v pár slovech zmínit něco o záměru celé knihy. Apokalyptický žánr byl Židům velice znám. Chápali ho jako výklad historie. Historie teď šíře chápano. Myšleno minulost, přítomnost i budoucnost. Tudíž výklad historie z boží perspektivy. Cílem je ukázat tuto boží perspektivu nelehké reality, často plné utrpení, pronásledování, smrti a dodat božímu lidu odvahu a naději. Zlo nemá poslední slovo a Bůh to má vše ve svých rukou. Uznává se sice nadvláda zla ve světě, ale ne definitivní porážka dobra. Bůh přijde soudit svět a dobro zvítězí. Jan se nachází ve své vizi v blízkosti božího trůnu a vidí Ježíše jako mesiáše, krále celého světa v podobě krvavého beránka. Pro Židy byly krvavé oběti nutné pro usmíření Boha. No a pro ně byl tento jazyk naprosto srozumitelný. Ježíš, beránek, který prolil svou krev za vykoupení světa. No pak tady máme plno různých symbolů, jako jsou pečetě a polnice, číše, drak a tak podobně. Tyto symboly velice komplexním způsobem propojují v podstatě celý starý zákon s Ježíšem Kristem a jeho roli v záchraně světa. Hlavním poselstvím je, že tak jako Bůh překonal v knize Genesis, to je z první knize Pentateuchu temnoty hříchu s jiným světlem, také Ježíš Kristus, syn Boží, překonal svou smrtí a zmrtvých staním všechnu temnotu a utrpení, které musí teď a po všechny věky také jeho následovníci zažívat. Zkusme se podívat na několik základních symbolů, které se používají naši celou knihou. Barvy. Bílá slouží jako symbol věčnosti, zmrtvých staně, vzkříšení, vítězství. Typicky se používá pro Boha, Krista nebo jeho věrné. Černá. Černá je barva a symbol negativním. Je to království temnot nebo hrozby. Rudá zase symbolizuje krev, násilí, válku nebo také totalitní moc, jak my moc dobře víme. Purpurová je symbolem pro Řím, císaře nebo senátory. A pak odvozené výrazy jako pýcha, bohatství, moc. Pojďme se podívat na čísla. Jedna, první a poslední, evokuje stejně jako slovní zvrat alfa, omega, věčnost nebo úplnost. Zatímco číslo 2 vyjadřuje v Biblii často polaritu, ženský element, číslo 3 mužský element. Nebo také celou historii za opět šíře chápanou minulost, přítomnost, budoucnost. No a v některých kontextech také úplnou jednotu, například trojce. Šířka, výška, délka. 4 označuje 4 světové strany, a tedy celý kosmos a prostor. Číslo 6, to si pak vysvětlíme dál. Číslo 7, jak jsme už v úvodě řekli, úplnost, dokonalost. 10 nevyjadřuje úplnost, ale kvantitativní dostatek něčeho. 12 evokuje 12 kmenů, ale nejedná se o ekvivalent 12 měsíců, ale o dokonalou strukturu něčeho, například lidu božího. Důležité je zapamatovat si velice důležitý rozdíl mezi šelmou a drakem. Zatímco šelma představuje různé říše, tak jak v knize Daniel, a tudíž má moc vojenskou, politickou, ekonomickou, drak je symbol pro ďábla, satana. Je dobré na to pamatovat, protože je to drak, který propůjčuje moc šelmě, a ne naopak. To je to ďábel, který například v 13. kapitole propůjčuje šelmě moc, slavu a peníze. Šelma vystupuje v každé historické epoše znovu a znovu v jiném šatu, ale vždy v závislosti na draku, tedy na ďáblu. Když se tedy mluví o draku ze 7 hlavy a 10 rohy, naznačuje se, že ďábel má k dispozici obrovskou váleční, ekonomickou a jiné moci, navíc má dostatečnou moc, symbolika čísla 10, ale není všemocný. V žádném případě se nemůže rovnat beránkovi. Nesmíme taky zapomínat na to, že i když se jedná o nadčasové poselství, kniha Zjevení Jana byla napsána jako oběžný list sedmi církvím s jejich historickým pozadím a historickými problémy.
No a již samotný úvod, ve kterém se zmiňuje 7 církví, dává právě hermeneutický klíč k interpretaci nebo k výkladu celé knihy. Nejedná se tedy o tajný kód, ale spíše o symbolické čtení. I když mnohokrát, jak už uvidíme brzy, s překonáním starozákonné logiky, novou logikou Ježíše a jeho poselstvím lásky. Podívejme se tedy nejdříve na strukturu celé knihy. Po kratičkém prologu následují dvě hlavní části a pak epilog. Ta první část obsahuje úvod a dopisy 7 církvím, jedná se tedy o první 3 kapitoly. Druhá část obsahuje 5 hlavních sekcí, přičemž ta první slouží jako úvod, no a ta pátá poslední jako závěr, ve kterém nastane definitivní a nevratné odsouzení zla, oslava dobra a svatba mezi nebem a zemí. Pojďme se teď podívat na konkrétní texty zblízka. V těch úvodních 3 kapitolách, to znamená v první části, řeší Jan konkrétní problémy jednotlivých historických církví té doby. Jazykem nápadně připomíná proroky. Soudí a soudí aspekty pozitivní i negativní jednotlivých církví, přičemž varuje před pronásledováním, které nutně staví všechny křesťany před volbu. A tady je už to, co jsem zmiňoval. Toto není jenom platné pro tu konkrétní historickou dobu, ale to má univerzální platnost. Pamatujme, že i když církev historické doby, o které mluvím, skutečně měla těch 7 církví Malé Asie, nejedná se jenom o těchto 7 církví, ale 7 reprezentuje také církev univerzální, církev všech dob. A tady je tedy právě to univerzální poselství, které platí vždy. Můžeme si volit, musíme vybrat mezi věrností, která znamená utrpení, smrt, anebo často se uchýlit k různým kompromisům. Víme, že kniha byla napsána v období pro pronásledování císaře Nerona v čase císaře Domiciána, to je na sklonku 1. století. Postava Ježíše volá po věrnosti, protože ti, co zůstanou věrni, budou odměněni vítězstvím a budou mít účast na jeho trůně. Co ale znamená toto králování Krista, účast na novém stvoření? To všechno se vysvětlí až v samotném závěru knihy, to znamená v kapitolách 21 a 22. Na to všechno, co je mezi tím, mezi kapitoly 4 až 20, to je jakoby vysvětlení toho, jak to celé funguje. Pojďme se teď podívat na druhou část Apokalypsy. V kapitole 4 a 5 se Jan nachází v blízkosti Božího trůnu. Máme tady spoustu referencí na proroky, kteří podobným způsobem popisovali setkání s Bohem. Například povolání Izaiáše v 6. kapitole, Ezechiel 1 nebo Daniel 7. Všechno a všichni vzdávají Bohu díky a slávu. 24 starců reprezentuje 12 kmenů Izraele a 12 apoštolů. Moře zase síly nepřátelské Bohu. Najednou vidí Jan svitek nebo knihu zapečetěnou 7 pečetí. Je to důležitý symbol pro celý odkaz proroku, kde se říká, že Boží království přijde tady na zemi. Je to zároveň připomenutí, že v apokalyptice neexistuje dualismus ve smyslu špatná země, dobré nebe. Ale že se jedná spíše o to, že přes zdánlivé vítězení zla v současnosti tady na zemi, dobro nezůstane poraženo a Bůh přijde a sjedná spravedlnost. Před zavřeným svitkem nebo knihou vyvstává velká otázka. Kdo je otevře? Kdo je schopný ji otevřít? Tady je zas jasná narážka na mesiánského krále z Genesis 49.9 nebo taky Isaiáš 11.1. Teď ale pozor. Je velký rozdíl mezi tím, co Jan slyší a co vidí. Jeho sluchové věmy jakoby reprezentovaly klasickou židovskou teologii a představy, v tomto případě židovského mesiáše, který jako hrdina, osvoboditel a král přijde a zachrání celý lid. Jeho vizuální věmy jsou ale radikálně odlišné a představují křesťanskou pozici. Nevidí mocného bojovníka, ale krvavého beránka, který je jakoby zabitý, ale přeci živý, může otevřít zmiňovanou knihu. Jedná se totiž o klíčové poselství.
Boží království bylo inaugurováno skrze ukřižování, smrt a zmrtvých staní Krista. Smrt Ježíše nebyla jeho porážka, ale definitivní vítězství nad zlem. Beránek, reprezentující Krista, sdílí trón spolu s Bohem a poukazuje tak na jejich božství. V druhé části videa se pak podíváme na tři klíčové cykly po sedmi symbolech a objasníme a ukážeme si krok za krokem, jak vítězný Kristus uvede svůj lid do Nového Jeruzaléma.